Pro Heidegger jako fenomenologa je samozřejmě bytí otázkou jevení, zjevování, ukazování se. A my ke zjevování nemáme jiný přístup, než vlastně skrze to, co se ukazuje nám. Jo, čili otázka po bytí pro něj musí být otázka po bytí zvláštního druhu soucna, kterým jsme my, kterému se bytí ukazuje a kterého může učinit svým tématem. Jo. Vrátím se tady k paragrafu 4. Ontická přednost otázky po bytí. Slovo ontický u Heideggera se vztahuje k tomu, k jednotlivým soucům. Rovina ontická je vlastně do jisté míry rovina jako empirická, dá se říct, nebo rovina jako toho, s čím se můžeme přímo setkat. To, co je ontologické, se týká struktury jsoucen, toho, co jim umožňuje být, co je jakoby zdrojem jejich bytí, čili co je zdrojem jejich zjevování. U Husserla jsme viděli, že jaksi zdrojem zjevování všech soucen, včetně já, včetně mě, je subjektivita, je vědomí, proud vědomí, z něhož jakoby se všechno ukazuje. Pro Heideggera je ovšem jako zdrojem samotného vědomí a zdrojem tedy zjevování bytí v nějakém smyslu slova. Jo? A k tomu samozřejmě nemáme žádný přímý přístup, než skrze soucno, kterými sami jsme. Existují různé jako způsoby, jak se bytí dostat k tomu, co bytí je, jak ho popsat, jak ho určit. Jeden z nich představuje věda. Jo, čili paragraf 4 tady začíná vědou. Vědu vůbec lze určit jako celek důvodové souvislosti pravdivých věd. O nějaký systém pravdivých věd, které jsou zdůvodněné a spolu navzájem souvisí, vytvářejí prostě celek. Tato definice není ani úplná, ani nepostihuje vědu v jejím smyslu. Vědy jakožto určitá chování člověka mají ten týž způsob bytí jako toto jsoucno. Člověk. Toto jsoucno postihujeme terminologicky jako pobyt. Pobyt, to je základní pojem celé Heideggerova myšlení od bytí a času až do pozdní filozofie. Německy Dasein. Vědecké bádání není ani jediným, ani nejbližším možným způsobem bytí tohoto soucna. My můžeme být vědci, můžeme existovat jako vědci, vytvářet soustavu věd o světě. Ale ještě, jak víme od Husserla, před veškerou vědou, před veškerou teorií, před všemi tvrzeními o světě jsme nějakým způsobem. Musíme jako odhodit, uzávorkovat vědu vlastně, uzávorkovat dosavadní vědění, dát ho, odstavit ho a přemýšlet o tom, tady u Heideggera, jakým způsobem my sami existujeme před veškerou vědou. Co to znamená pro člověka být? Pro člověka být znamená být pobytem. A pobyt je soucno, o kterém nelze říci, že se mezi jiným soucnem jen vyskytuje. To soucno se onticky vyznačuje tím, že mu v jeho bytí o toto bytí samo jde. K této bytostné skladbě pobytu pak ale patří, že má ve svém bytí k tomuto bytí bytostný vztah. A to zase znamená, že si pobyt nějakým způsobem a nějak výslovně ve svém bytí rozumí.
tomuto jsou vlastní, že skrze jeho bytí a spolu s ním je mu odemčeno bytí samo. Porozumění bytí je bytostným určením pobytu. Ontická význačnost pobytu spočívá v tom, že pobyt jest ontologicky. Jo, to jsou, tady zase je jako potřeba naučit se té terminologii a těm jako výrazům, které Heidegger používá. Pobyt. Da sein, bytí, tu, doslova, je charakteristika toho, jakým způsobem my sami existujeme. Pro pobyt je typické, charakteristické, že mu jde v jeho bytí o toto bytí samo. K této bytostné skladbě pobytu pak ale patří, že má ve svém bytí k tomuto bytí bytostný vztah. To znamená, že svému bytí nějak výslovně rozumí. Bytí je mu odemčeno. Porozumění bytí je samobytostným učením pobytu. Chceme-li tedy se ptát po tom, co bytí znamená, vycházíme právě z toho jsoucna, jemuž je bytí otevřeno, protože v jeho bytí mu jde o toto bytí. Co to přesně znamená? Že v jemu, že mě v mém bytí vlastně jde o toto mé bytí. Že se k němu přímo vztahuju. Na rozdíl od toho, co se pouze vyskytuje, jako třeba kámen. Ten nemá výslovný vědomý vztah k sobě samému. A tady, že už teda začíná fenomenologie, samozřejmě, protože se vychází vlastně z pobytu jako bytí, kterému jde v tomto bytí o toto bytí samo, které tedy má odemčeno porozumění bytí, a tím pádem vztahuje se k samo sobě, samo k sobě, což je charakteristika vlastně subjektivity, že jo? Vědomí, které je založeno na tom, že je vždycky vědomím sebe sama. Heidegger to ale jako převádí tady na tu ontologickou rovinu. Jo, že pobyt je jsoucno, ve kterém jde o toto bytí samo. Hezky vlastně tenhle moment vyjadřuje teda Martin Nietzsche v těch svých skriptech. Takže na to bych se chtěl podívat ještě teďkon. Tady na straně 72 se tento problém Nietzsche vysvětluje tento problém takto. Opět můžeme rozlišit dvě vrstvy. Ta první je stylizovaná jako hledání nové ontologie. Znovu položení otázky po smyslu bytí, říká Heidegger ve vstupním odstavci, a vyrovnání se s myšlenkovými předsudky metafyziky. No, metafyzika je takové jako myšlení, které už má předem rozhodnuto o tom, co vlastně bytí je. Které má nějaký jako pojem bytí předem zajištěný a určený. Heideggerova ontologie vychází z toho, že tento pojem musíme teprve získat. A to tak, že se budeme ptát na to, jakým způsobem existuje to jsoucno, kterým jsme my, které má k tomu bytí ve smyslu zjevování přednostní přístup. Protože má vztah samo k sobě. Protože vlastně je schopné sebeporozumění. Sebeporozumění, když se soucno vztahuje k sobě samému, je už tedy porozumění bytí. Zvláštní přitom je Heideggerův vztah k Aristotelovi, to nás nezajímá. Druhá vrstva je více fenomenologická. Jde tu právě o fenomenologickou analýzu bdělosti každého člověka vůči vlastní existenci. Terminologicky tu řeč o fakticitě a bělosti nahrazuje práce s výrazem pobyt, das Dasein. Pobyt je exemplární soucno. Soucno, který my sami každý jsme a které má mimo jiné bytostnou možnost tázat se. A proto se vyznačuje tím, že mu v jeho bytí o toto bytí samo jde. Má ve svém bytí k tomuto bytí bytostný vztah. Tyto přesné charakteristiky nemusí být tak matoucí, jak se na první pohled zdají. Každý člověk, první osobě jako já, je bdělý vůči vlastnímu způsobu bytí. Záleží mu na tom, jak a proč je,
a stará se o to, snaží se například nějak prezentovat pro své okolí. Každému jde nejen o každodenní přežití, ale také o zasazení vlastní existence do nějakého příběhu. Profesní kariéry, rodinné historie, stavovské či třídní pozice, alternativního přehodnocování i nihilistického odmítání podobných příběhů. Proto si vytváříme ke svému bytí vztah. Kde nám o něj, ptáme se na něj, snažíme se o nějak koncipovat. Tohle znamená pobyt. Tázavě otevřený vztah ke svému vlastnímu bytí. Heideggerovu pobytu je tedy potřeba od začátku rozumět jako určité aktivitě nebo z hlediska aktivity. Stejně jako u Husserla vědomí je vždycky aktivita vztahování se ke světu prostřednictvím nějakých jako aktů poznávání. Tak u Heideggera, který celou fenomenologii převádí na ontologickou rovinu, je bytím pobytu aktivita ne poznávací, nebo poznávací aktivity jsou jedny z možností toho, jak se ke světu vztahovat. Prvotní je samozřejmě vztah k sobě samému, který má tu podobu té starosti o sebe sama, tu podobu toho jako vlastně aktivního sebeurčování a sebepojímání, které není nějakou jako prostě pohupa světu. Vždycky je to jako aktivní vztah k sobě. Heidegger potom vlastně celé bytí a čas věnuje analýze toho, jakým způsobem nebo jak se pobyt aktivně podílí na utváření světa. Že tady samozřejmě musíme mít zase na mysli ten husserlovský pojem konstituce. Svět není něco, co je už jako předem hotové a dané a objektivní a zde jsoucí. Svět je něco bytí, je něco, co se nám zjevuje v aktech našeho bytí. Respektive našeho vědomí. No a u Heideggera to nejsou ale jako akty vědomí jako nějakého čistého já, ale akty existenciální, životní akty každého jednotlivce, který se ve své praktické vlastně aktivitě vztahuje ke světu. Podíváme se tedy ještě dneska na dvě věci. Na to, jakým způsobem Heidegger rozumí tomu, čemu říká bytí ve světě, a potom, jakým způsobem chápe strukturu pobytu ve smyslu vrženosti a rozvrhu. Kapitola 2, bytí a času, paragraf 12. Bytí ve světě vůbec jako základní struktura pobytu. Tady zopakuje vlastně ty úvodní definice pobytu. Tím je udán formální pojem existence. Pobyt je soucno, které se ve svém bytí vztahuje k tomuto bytí, takže mu rozumí. Tím je udán formální pojem existence. Pobyt existuje. Pobyt je dále soucno, které jsem vždy já sám. K existujícímu pobytu patří rys vždy mého, jakožto podmínka možnosti vlastního a nevlastního modu bytí. Pobyt existuje vždy v jednom z těchto modů. Tomu problému vlastního a nevlastního se budeme věnovat asi až příště. Tady bych jenom ještě okomentoval ten pojem rozumění.
rozumění u Heideggera nemusí nutně znamenat nějaké výslovné sebeporozumění ve smyslu nějaké teorie o tom, kdo jsem. Naopak spíše tyto teorie spadají právě do toho jaksi nevlastního či neautentického modu bytí. Rozumění vlastnímu bytí u Heideggera se typicky ukazuje třeba v naladění, v náladě. Necítím se dobře, mám deprese, vůbec nechci s nikým mluvit. Nevím přesně, ale proč. Nebo mám velkou radost a cítím se velmi pozitivně, nedokážu úplně vysvětlit ty jako důvody toho, ale jsem takto naladěn. Toto naladění, které není žádnou jako teorii, žádnou výslovnou, jako výslovným převzetím nějaké pozice o tom, kým jsem, nějakého vysvětlení, ale je to jako vlastně nějaká složitá emoce, nebo Heidegger by samozřejmě se vyhnul pojmu emoce a vůbec jakékoliv psychologii. Je to nálada, naladěnost, která je jako tím způsobem porozumění svému bytí, který je vlastně fenomenologicky význačný, protože předchází ještě jakémukoliv výkladu, jakékoliv teorii, jakémukoliv verbálnímu vyjádření. No, je to takové to jako východisko té sartrovské, připodobnitelné k té sartrovské jako nicotě do jisté míry, v tom smyslu, že vím sám o sobě, vnímám sám sebe, ale nejsem jako určen definitivně. Pobyt jako sobě rozumějící součnu, které má samo k sobě vždycky vztah a je vždycky nějaké já, jeho základní jako strukturou toho, jakým způsobem vlastně jsem, toto součnu je, že je ve světě. A teďka, co to znamená být ve světě? Tady dole. Moment ve světě, vzhledem k němu, že bude naším úkolem ptát se po ontologické struktuře světa. Soucno, které je vždy tak, žije ve světě. Zde hledáme soucno, na které se ptáme otázku, kdo. Ve fenomenologickém vykázání má být učeno, kdo je z modu průměrné každodennosti pobytu. Se průměrná každodennost, to souvisí s modem vlastní a nevlastní, tomu se budeme věnovat příště. No, ale je tady to bytí ve. Bytí ve. Co to znamená bytí ve světě? Co znamená bytí ve? Výraz být ve si zprvu doplňujeme o ním ve světě. A máme zkoušet chápat toto bytí ve smyslu být někde, být v. Vyjadřujeme tak způsob soucna, který je v nějakém jiném soucnu, jako voda ve sklenici, šaty ve skříni. Ten a tak dále. Tento bytostný vztah se rozšíří například lavice v posluchárně, posluchárna v budově univerzity, univerzita ve městě a tak dále, až na lavice v prostoru světa. To bytí ve zahrnutost uvnitř něčeho, to je typické pro to, čemu Heidegger říká výskyt. Pro ty typy soucen, která nemají výslovný vztah k sobě samému. Není pro ně typické porozumění bytí. Nejde jim v tomto bytí o jejich bytí samo, ale prostě se vyskytují někde. Nějak, samozřejmě v nějakém kontextu od toho úplně nejlokálnějšího až po ten vlastně kosmický. No, na planetě Zemi, která je ve sluneční soustavě. Bytí ve světě pobytuje ale něco jiného. Naproti tomu patří bytí ve k bytostné skladbě pobytu a je to existencia. To znamená, že určuje strukturu toho, jakým způsobem každé soucno, které je já, které má tak sobě se jako vyskytuje, nebo existuje. Existuje. No, vždycky existuje jako bytí ve světě, ale není to jako obsaženost v něčem, v nějakém prostoru. Je to jiný typ vztahu vlastně ke světu. Jo. Pak jim ale nemůžeme myslet výskyt nějaké věci jakožto tělesa v nějakém vyskytujícím se soucnu.
Bytí ve neznamená prostorový výskyt jednoho soucna v druhém. Původně vůbec neznamená prostorový z tak zmíněného druhu. In pochází z inan, wohnen, habitare, bydlet, prodlévat. Takže bytí ve tady znamená bydlet někde spíš, než se někde vyskytovat. Znamená, jsem zvyklý, jsem s něčím důvěrně obeznávem, něčem zběhem. Něčeho si hledím, o něco pečuji. Vidíte tady, že jako to bytí ve má povahu aktivity. Jo? Povahu zvyku, zběhlosti, pečování, starosti. Smysl o to, že jo, se každý den vlastně staráme o to, abychom dále mohli existovat. Toto soucno, kterému přísluší bytí ve, v tomto významu jsme charakterizovali jako soucno, který jsem vždy já sám. A teďka ještě pokročím dál, jak je to s tím světem. Bytí u světa, tady říká teda Heidegger spíše než bytí ve světě, u světa. Jako existenciál nikdy neznamená něco takového jako společný výskyt vyskytujících se věcí. Není tomu tak, že by zde byla dvě sousna, z nichž jedno se nazývá pobyt a druhé svět, které se by se vyskytovaly vedle sebe. Jo, takže není to ani tak, že bych já byl ve světě v tom smyslu jako ryba v akváriu, což taky jsem, jo, což jako taky jsem, protože jsem zároveň vyskytující se i soucnu. Jsem zároveň vlastně tělesu, které je tady spoustu s takovými tělesy. Ale to není případ pobytu ve smyslu vlastně vědomí, že? Které, no, ve smyslu soucna, které je si samo sebe vědomo. Jo, neplatí ani to, že bych tady byl já a vedle mě svět, že bych měl tedy jako nějakou možnost pozorovat celý svět, vystoupit z něj a představit si ho jako před sebou jako celé. Vždycky jsem jako uvnitř. Ale ne jako ryba v akváriu nebo jako kámen v lese. Než bychom se dočetli úplně do těch jako pasáží, které by nám pomohly, tak by nám to trvalo. Takže raději se to pokusím vysvětlit. Bytí ve světě je tady třeba chápat zaprvé z hlediska toho, že pobyt zásadně určen svojí aktivitou. Jo, přesně jako je to vlastně u Sartra. Nejsem nějaký kámen, který už je jako určen předem a někde jako jen tak leží. Jsem aktivní bytost, která se vztahuje sama k sobě, pojímá sebe samu nějakým způsobem, ať už teoretickým, nebo především předteoretickým. A nejsem ve světě tak, že jsem tam jenom jako někde umístěn, ale jsem v něm tak, že skrze starost o sebe se vztahuju ke světu. Tím, že ze světa potřebuju nějaké věci k tomu, abych se mohl jako sám o sebe postarat, abych mohl přežít, abych mohl dál existovat, tak musím nutně navázat kontakt s tím světem. A ten kontakt se světem, to bytí u světa, není jen tak, že jsme jako nějak vedle sebe, ale že já jsem tedy, jak říká Heidegger, nitrosvětské soucno, které zevnitř své situace se vztahuje aktivně k věcem kolem sebe, bere je do ruky, zachází s nimi, komunikuje s druhými, navazuje vztahy. A prostřednictvím těchto aktivit vlastně si otevíráme ten svět, který není jako předem hotový, předem daný, utvořený, ale vyjevuje se, vzniká, objevuje se skrze naší aktivitu uvnitř světa. Jo.
abychom ještě lépe pochopili tuto aktivní povahu pobytu a jeho bytí ve světě ve smyslu ustavování světa, jeho konstituce, ne v aktech vědomí, ale v aktech bytí, v aktech jako jednání, činnosti, která nemusí být nutně pouze poznávající. Tak abychom lépe tomu porozuměli, obrátím se ještě teda k tomu, jakým způsobem přesněji potom Heidegger rozpracovává strukturu pobytu, jeho existenciál, k existenciálům, k těm hlavním rysům, hlavním charakteristikám pobytu, kromě bytí ve světě, patří mnohé další věci, mimo jiné tedy vrženost a rozvrh. To už bude ale jenom krátká vlastně závěrečná poznámka, protože nemám k tomu naskenovaný text. Takže si dovolím jenom přečíst takovou vlastně krátkou definici, respektive vám ji tady nazdílím, napíšu, aby to bylo jako jasnější. Kdy je to tedy... paragraf 39, bytí a času, kdy můžeme najít takovouhle jako shrnující definici. Průměrnou, pardon, každodennost pobytu lze tudíž určit jako upadající odemčené, vržené a rozvrhující se bytí ve světě, kterému jeho bytí u světa a ve spolubytí s druhými jde o jeho nejvlastnější moci být. To jsme samozřejmě přeskočili velkou část textu, kdy vlastně nevíme, co znamená upadání, tušíme, co znamená odemčenost, nevíme, co znamená vržené a rozvrhující se, nevíme přesně, co znamená spolubytí s druhými, a nevíme, co je nejvlastnější moci být. Takže závěrečný stručný komentář k této větě. Nevíme, co je průměrná každodennost pobytu taky. Ale ta průměrná každodennost, tomu se teda budeme přesně věnovat příště podrobně, vlastně ještě téhle definice a k tomu, jak k ní došel. Průměrná každodennost pobytu souvisí s vržeností. Vrženost, Geworfenheit německy, souvisí s tím, že někde se něco najednou ocitne, je to tam jaksi vrženo, hozeno, jako třeba kostky, když se rozvrhnou a padne nějaké číslo. Ale zase nejde tady právě o to výskytové soucno, jak tomu říká Heidegger, čili nejde o kameny nebo kostky, ale jde o člověka. Člověk je vržen do světa tak, že už vždycky si sám sobě nějak rozumí, vždycky už je nějak spolu s druhými. Vždycky. A
vždycky se vyskytuje v rámci nějakých možností. Vrženost je titul pro také pro to, čemu teda říká Heidegger jako fakticita pobytu. Vrženost se vztahuje k tomu, co jako předchází, dejme tomu, vlastně našemu objevení se na světě. Našemu narození. To je například problém, který velmi intenzivně zaměstnával Heideggerovu žákyni a také milenku Hannu Arendtovou, pro kterou vlastně narozenost do světa, narození se je jako tím východiskem vůbec lidského života. No a to souvisí s Heideggerovým pojmem vrženosti. Vrženost je možné chápat ve spojení s narozením se do světa. To znamená, svět už je nějak rozvržen. Vždycky se rodím do určité doby, do určitého času, do určitého místa spolu s určitými lidmi, kteří vlastně nějakým způsobem mě vychovávají a způsobují to, kým budu. Já to souvisí s tou průměrnou každodenností. Vždycky jsem prostě už nějak určen tím, co je kolem mě, přebírám to, přivlastňuji si to, zvnitřňuji to, stávám se tím, vlastně čím už ten svět je, jsem vržen do světa, aniž bych si ho vybral. Tady je právě velký rozdíl oproti tomu sartrovskému pojmu nicoty. Kdy nicota je charakteristikou vědomí u Sartra. Vědomí je vlastně vždycky prázdné a naplňuje se jenom tím vztahem. Tím, že se k něčemu vztahuje, ale samo v sobě je jako prázdné. Když to Heidegger to chápe, že ontologicky v tomhle smyslu a nestaví nicotu proti bytí jako Sartre, kdy vědomí je jako nějaké prázdné cosi, které je neurčené a teprve s tím vztahováním se jako určuje. Tak u Heideggera funguje už jako vlastně vrženost v tomhle smyslu. V tom smyslu, že abych vůbec mohl mluvit, něčím se stát, být, existovat, tak to je vždycky v nějaké situaci, v nějakých podmínkách, do kterých jsem se narodil, v nich jsem se ocitl, v nich jsem byl vržen. Ovšem, k těmto podmínkám, k té situaci, ve které se vyskytuji, mám původně vlastně víceméně pasivní jakoby vztah, v tom smyslu, že mě určují například, že co se týká jako jazyka. Jazyk si nevybírám, jazyk je mi dán tou situací, do které jsem se narodil. A já vlastně se ho učím tak, že opakuji vlastně to, co už zde bylo. To je ta průměrná každodennost. To, že jenom vlastně opakuji to, co dělají ostatní, že jenom napodobuji, že jenom vlastně přijímám, jsem pasivní. Ale přece jako existence pobytu je veskrze aktivní, no, což označuje ten druhý pojem rozvrh. Teďka se nespomínám, jak je to německy. Worfen, geworfen a entworfenheit. Nevím přesně. Rozvrhovat se. Čili to je to, čemu říká Sartre projekt. Že? Já jsem soucno, které se vztahuje aktivně samo k sobě, stará se o sebe. Pardon. Jde mu v tomto bytí o jeho bytí samé. A tím pádem vlastně jsem odsouzen ke svobodě. Musím se rozvrhovat, musím volit, musím být svobodný v tom smyslu, že musím přijímat rozhodnutí, která samozřejmě mohou se odehrávat jenom na té rovině průměrné každodennosti, na tom, že se rozhodu, jestli si vezmu lžíci nebo vidličku, jestli půjde autobusem nebo vlakem. Jo. Ale pak je tady ještě jako samozřejmě ve hře to nejvlastnější moci být,
Jo, protože ta vrženost do světa nemá charakter nějaké pouhé pasivity. V zásadě má charakter možností. Jo, já jsem vržen do světa, který se mi jako odemyká a spolu s tím se mi odemykají různé možnosti. Já můžu zvolit to nebo ono. A podle toho se jako formuje moje existence. Pak je tady nějaká nejvlastnější možnost. Jo, to, že jako se nějakým způsobem právě vytrhnu z toho všeobecného společného a převezmu jaksi tu jako nejvlastnější odpovědnost za svůj život tváří v tvář tomu vlastně nejvlastnějšímu moci být, což je u Heideggera v bytí a čase nakonec bytí k smrti. A výkladu podrobnějšímu tohoto problému se budeme tedy věnovat v příští hodině. To je vše, děkuji, přeji hezký den.